Dobrý den, přátelé. To je vedro, co? Konečně pořádný léto a taky pořádná chuť na pivo. Vítám vás u sledování našeho dalšího dílu pořadu. Tentokrát s Patrikem Gedeonem. Gedy, čau. Čau. To pivo je důvod, proč jsi přišel. Protože vím, že ty tyhle ty věci úplně nemáš rád a nevyhledáváš. Tak musím říct, že klobouk před tebou, protože jsi mě takhle dostal na pivo. Počkej, já se napiju teda. Protože si myslím, že jsem pořád jakoby nezajímavý pro všechny, tak proto se snažím odmítávat všechny ty pozvánky na různý do outů, na fotbal a tady na ty věci a z toho důvodu. Není to poza, ty si to opravdu myslíš. Nebudu ti to vyvracet, že to je blbost, já si myslím, že to je blbost, ale vím o tobě, že prostě takhle si to o sobě myslíš a už několikrát v rozhovorech, nejenom se mnou, jsi se takhle vyjádřil. Co dělá fotbalista v létě? Ty jsi vlastně stále ještě aktivní hráč, trenér, takže máš třeba nějakou dovolenou, nebo jak jsi strávil léto zatím dosud? Tak měl jsem dovolenou jenom chviličku, jako abych řekl pravdu, tak teďkon už začínáme trénovat, pracujeme v akademii, tam seš taky s náma, že jo, nebo já s tebou, ale teď už začal Chomutov trénovat, jsem u Teplický U14, jako u žáků starších, takže pořád ten fotbal, který strašně miluju. No. No a kdy jsi začal věřit, že fotbal bude tvůj život a že by se s tím třeba mohl živit? Čili já jsem si kolik říkal, ti bylo let, když já jsi jsem jako... si říkal, že ono to přišlo jako samo. Já jsem si myslel, že se fotbalem živit nikdy nebudu. Já jsem se učil na Meziboří, na instalatéra. Jsem samozřejmě instalatér, ale jako bez praxe. No. A... To je škoda, potřebuji dodělat radiátory doma. No my taky, čili, my taky. My taky, jestli budeš přijít z domu, tak budu rád, když to tam opravíš. Takže já jsem spíš jako, že to přišlo taková schoda náhod, že v Chomutově v té době se hrála třetí liga, byli to profesionálové, takže jsem hned dostal nějakou smlouvu. Nechci říkat, jestli to bylo kolik, 4 000 třeba měsíčně, jo, nebo jasný. Něco takového. No a tím to vlastně začalo. Já jsem měl štěstí, že se hrál tady dobrý fotbal, protože jsme postoupili v nějakým poháru a dostali jsme zrovna Blšany. A asi se mi to zřejmě podařilo někoho kopnout, tak jsem přestoupil. Pak byl přesun do Blšan, že jo? Tam legendární hláška, Patrik Geleta Gedeon, Karel Kadaně, ten... Víš, kdo je Jan Geleta, nebo kdo byl Jan Geleta? 100% no. Určitě jeho tatínek hrával, nebo jestli myslíš staršího nebo mladšího? Staršího, no. Velký Duklák, já jsem ho tam i potkával potom na Dukle a na ty Blšany rád vzpomínám. Samozřejmě tu hlášku si pamatuju, možná, že jsi to říkal potom i ty po Karlovi. Ne, já nevěděl, proč tě Karel Kadaně srovnával s Janem Geletou, proto jsem to nepoužíval. A proč mi srovnával? No já to nevím právě, já se chci zeptat tebe. Já právě vůbec nedokážu posoudit. On byl taky takový šikovný záložníček, nebo co? No, pozor, v roce 67 fotbalista tehdejšího Československa. Fakt, jo. No možná, že věděl Karel Kadaně, kam až si měl namířeno. No, tak kde se to zadrhlo teda v tom případě, kde se to zadrhlo? Ale samozřejmě na Blšany vzpomínám strašně rád, to bylo skvělý a vím, že jsi tam byl taky a i vím, že když jsme postoupili potom do ligy, zrovna se na to koukal teďkon, tak jsi to tam vlastně uváděl, takže skvělý úplně. To byly krásný časy, vlastně fotbalová vesnice a najednou tam byla první liga. Ale co se týče té tvý kariéry, mně přišlo, že ty jsi od malička, nebo od té doby, co jsem tě já začal vnímat, tak strašně nerad prohrával si. Je to pravda? Nesnáším prohry, jako ve všem, ve všem. Cokoliv si půjdeme zahrát, tak jako budu dělat, že mi to jako je jedno, ale není. A to je všechno. Ale dobrá vlastnost pro sportovce, si myslím, ne? Já mám pocit, že tohle to všechno jsme se naučili venku, když jsme chodívali ven, přes to léto, když jsme chodívali, myslím si, že si byl celý prázdniny, jsme byli venku před barákem, což teďko není. Přesně a tak. Hrálo se úplně všechno. Tam, když si prohrál, když si byl ten loser, tak tě vlastně nikdo nechtěl do hry, že jo? Přesně. A tam bylo dobrý to, že jsme byli i rozdělení, jako teď se pořád dělí starý, mladý a dřív to bylo, tam se hrálo prostě, tam se to hrálo se všema. Takže nesnášel jsem prohry, hráli jsme všechno, pinches, hráli jsme, já nevím, fotbal, hokej, všechno. Taky všechno trošičku umím. No jasně, s trochou nadsázky se dá říct, že vlastně ať jsme hráli cokoliv, tak jsme dělali všechno, aby jsme neprohráli. Byť třeba jsme technicky nebyli dokonalí, ale musel si v té hře najít způsob, jak toho druhého prostě porazit. Počůrat ho, že? No stoprocentně. A tohle 100%. Dnešní děti tohle nemají, ne? To nemají, máš to i ty. Vidím, když hrajeme proti sobě, tak umíš všechno. A hrozně se divějí ty teď tady ty mladí kluci, že my umíme všechno. Jdeme hrát tenis, my umíme hrát tenis, umíme hrát pinches, umíme hrát hokej. Hokejbal taky, florbal to bych jako moc. No kde je nějaká kulička, kde tak, je něco, tak prostě to máme rádi, tak, že jo? Miluju sport, miluju se hýbat prostě. No. Ty jsi měl rád a pořád ještě máš
takovou tu úplně otročinu, takovou tu dřinu. Ty jsi v době kariéry proslul tím, že jsi ještě na starém letňáku v Chomutově běhal nekonečný kolečka. To napadlo koho? Musím být upřímný, to nenapadlo vůbec mě. My jsme takhle dostávali individuální plány ze Slávie, z Dukly, takže to byla povinnost. Ale já jsem to jako bral jako i potom po té kariéře velký, po té ligový, tak já jsem tam chodil běhat, protože mi to i chybělo. A chtěl jsem pořád být těm mladým nějak jako vyrovnaný, no, tak proto jsem tam chodil. A miloval jsem, když jsem na tom hřišti už v té 70. minutě už jsem nemohl. Nebo všichni ostatní stáli na uších a ty, jo, a ty já pořád jsem, ještě ne. A já jsem v té chvíli byl nejlepší, mi přišlo. A já to miloval. Já si pamatuju, Markéta, manželka tam byla a vždycky říkala, ty tady pořád běháš na tom letním stadionu, takže měl jsem to rád. Měl jsem rád ten pocit té únavy, měl jsem rád to, že to mám za sebou, jako ten běh. Ale byla to dřina. Když jsi překonal svůj osobní rekord v rozhovoru s novinářem, tak se klidně můžeš zase napít. Jo, děkuju. A já mezi tím se tě zeptám. Tvůj fotbalový vrchol doma, byla to Slávie, anebo, když se zvrátil po těch dvou zahraničních angažmá, pražská Dukla? Záměrně jsem vynechal Most, že jo? Protože to byla epizoda relativně krátká. Jasný, ale co je pro tebe domácí vrchol? Angažmá ve Slávii, která šlapala, anebo Dukla, kde si pomohl Dukle z druhé ligy do první a stal se s legendou? Ono je to strašně složitý tohle říkat. Každý angažmá nebo každý, kde jsem byl, tak něco mělo do sebe. Já jsem přišel do Slávy zrovna v té chvíli, kdy to nebylo moc finančně v pořádku, hráči se tam hodně točili, takže ten začátek toho mýho angažmá ve Slávy nebyl vůbec dobrý. Jo, ten první půl rok jsem vůbec litoval. Já si pamatuju, já jsem týden s manželkou vůbec nemluvil doma. Já jsem vůbec nejedl, já jsem schudl asi ze 78 na 72 kilo. Tak já taky podepíšu Slávy, jestli to takhle funguje. No, byl jsem, jo, protože já byl zvyklý zblšel na takový rodinný prostředí a v té Slávy to bylo strašně složitý. Jako jo, každý hrál na sebe, chtěl peníze, samozřejmě to beru, že tak to asi je. A abych se vrátil k tomu, tak já týden opravdu nepromluvil. A pak jsem promluvil v Drouškovicích na nějakým nohybalovým turnaji. Mají kouzlo, ty Drouškovice. Maj. A já jsem svý ženě řekl, já mám hlad. Tak tohle to bylo první potejno. V Drouškovicích je hlad, no, to je jasný. No, stoprocentně. Ale dobrý, tak já jsem to tak nějak jakoby přežil, protože vím, že ten půrok nebyl dobrý. Asi zlomovým bylo, že přišel trenér Beránek, který mě trénoval v Blšanech a najednou se to otočilo. Ale abych se vrátil k tvojí otázce, tak mám pocit, že jsem spíš Duklák, neslávista. Ale jako ve Slávii jsem zažil poháry, jo, bylo tam něco dobrý, něco špatný, jako všude, ale já jsem se tam i zranil, takže i to do toho jakoby trošku zasahuje. Gedy, proč si legenda Dukly? Jako těch hráčů tam je přeci víc, který tam působilo třeba 7, 8, 9 let. A najednou jako teďko jako legenda Dukly, tak to je Gedeon, ne? Tak mi to řekni ty, já nevím. No já to nevím, já se ptám tebe, proč si myslíš, že to tak je? Protože ono to tak je. Já jsem tam prožil jako krásných 7 let, jo, z klubu, který byl, nevím, odkoupil od Jakubčovic druhou ligu a hrála se tam krajská nějaká soutěž. Horko těžko se tam zachránila druhá liga, najednou přišli noví majitelé. A já bych řekl, že jako legenda, já bych to bral jako z pohledu toho, že jsem asi charakter, že já jsem toho tolik moc nechtěl. Přestože jsi legenda, tak jsi zdovolil Duklu třikrát odmítnout. Třikrát tě Dukla lákala, aby si se vlastně vrátil. Teďko jako trenér, že jo? Nabízí ti různé kategorie. Čekáš, až ti nabídnou pod ředitele? Tak je pravda, že už mi to začíná být trošičku jako líto, protože třikrát fakt odmítnout Duklu. Jsem si říkal dvakrát ještě jo, ale po třetí už tam budu muset jít, ale teď po třetí jsem musel. Udělal jsem to s ohledem toho, že opravdu v té Ústecké akademii je perfektní parta, mě se tam strašně líbí a pořád musím být 100% přesvědčený, že to má nějaký smysl a zatím si myslím, že ještě neodvedl jsem tolik práce v té akademii, abych to mohl opustit. No. Já mám strašně dobrý vztah jako s panem majitelem. Jasně. Takže věřím tomu, že... Že na tebe chvíli ještě počká. Že na mě počká a že můj čas třeba ještě v Dukle jako určitě nastane. Jako. A věřím tomu. A já jsem se tam teď těšil. Myslím si, že teď to bylo nejblíž tomu, abych se tam vrátil. I když na pozici třeba jako trenéra Bčka.
Jo, asi. Ale předtím mi nabízeli třeba asistenta UAčka, všechno možná ještě lepší, ale ještě to není, asi ještě to neuzrálo, no. Páťo, zahrál jsi v národním týmu, měl jsi možná trochu smůlu na zranění, trochu jsi měl smůlu na to, že jsi hrál v době, kdy to byla zlatá éra českého národního týmu, že jo, byla tam obrovská kvalita, obrovská konkurence. A taky jsi zahrál na dvou zahraničních angažmá. Nebyly to bůhví jak prestižní adresy, ale ty jsi přišel o bohatou Kazaň, že jo, nějak. Abych se vrátil zase k té Slávii, půl roku fakt to nešlo, ale pak jsme měli výborný tým, jo. Fakt jsme byli, přišel Vachy, byl tam, vepředu tam byli bratři Doškové, jeden hrál Beka, přišel Ruda Skácel, jo, a najednou jsme úplně vyletěli všichni. Najednou se začalo dařit, postupovali jsme v UEFě, v tehdejší UEFě, teda ano, abych to napravil. No a mně se začalo dařit. No a najednou přišly zajímavé nabídky, protože Slávie měla stejného majitele, ten Enik, Tottenham. Takže i nějaký tohle z toho, že bych mohl do Tottenhamu, do Kazaně. Já se vylekal, abych řekl pravdu, jako do Ruska. Říkal jsem si, ty do Ruska, co se tam děje, nebo co to bude. Pak mi řekli tu smlouvu, kterou mi asi by mi dali. Tak jsem hned okamžitě šel na vedení Slávy, že by jsem chtěl jít do Ruska. Jo, tam mi bylo, ale řečeno, už se nekonalo. No, už se nekonalo. A tam mi bylo ale řečeno, že to, že jsem ještě pro Slávy neodvedl všechno, takže, takže proto. A já jsem nebyl nikdy takový typ, abych se seknul, abych řekl, hele, já nebudu trénovat. A to možná bylo, jako tady se projevilo to, jako negativně, že ty jsi nikdy neměl jako takovýho pravýho agenta. Ty jsi spolupracoval, tuším, s panem Zíkou, ale jenom to bylo na dobrý slovo, že? Já jsem na ono dobrý... dost možná, kdybyste to měli někde na papíře a ten Zíka cítil ty zlatky z toho tvýho angažmá v Kazani, takže by právě si dupnul on místo tebe. To si nemyslím. Já si myslím, že Pavel Zíka byl ten i s Viktorem, že Viktorem Kolářem, kteří mě vůbec nepřemlouvali, jenom mi to nabídli. Já jsem nechtěl na začátku, potom jsem teda to a oba dva plnili moje jakoby přání. Já jsem tam opravdu potom chtěl jít. Jo, a jsem říkal slávistům, jsem říkal, podívejte se, mě je 27 let, nemám nic. Měl jsi na leasing oktávku? Měl jsem auto na leasing, krásnou škodovku, co to bylo, oktávka, myslím, jo, oktávka. Měli jsme tady nějaký byt, takže říkám, tyjo, to by byla pecka tam jít. No, ale říkám, co kdyby se za rok něco stalo, třeba nějaký zranění nebo něco, no a ono to přišlo. Ono to přišlo. V úplně nejnevhodnější moment kariéry. Do zahraničí ses potom podíval do Vaduzu. Do Lichtensteinska asi příjemné místo na žití, ale fotbalově nic moc, co si budem nalhávat, že jo, druhá švýcarská liga. No já mi přijde, že dělám pořád v životě nějaké chyby, co se týče tady toho. Celý život děláme chyby. Celý život? Celý život děláme chyby. Jo, protože opravdu to angažmá ve Vaduzu zase složitý. Ve Slávii byl trenér Jarolím, měl svoje oblíbence, svoje hráče. Já jsem asi na to neměl v té době, tak protože opravdu... Jako... No tak to bych asi hrál, to bych asi hrál. To bych asi hrál, kdyby to bylo takhle jako braný, tak bych asi hrál. Ale já jsem to jako asi nedával, já jsem byl hodně zraněný s tím kolenem, takže já jsem, když jsem se vracel, tak já to měl těžký a neměl jsem asi takovou kvalitu na to, takže já jsem se rozhodl. Možná to byla chyba, měl jsem počkat ještě do konce smlouvy a pak si vybírat. Takže já jsem jako v uvozovkách z té Slávie utek a šel jsem do toho Vaduzu, no, což byla jako asi chyba. Protože, ale zase na druhou stranu, já jsem potom hrál do 40 ligů, že jo, takže kdybych já třeba byl v té Slávii, Bůh ví, jak by se to... Možná by se opotřeboval dřív, přesně, jo. No. Jak by se to jako vyvíjelo. I v Plocku to bylo dobrý? Tam to mělo jedinou vadu, jste sestoupili, že jo? V Plocku to bylo krásný, jako polská liga, Borš Červony, tam milujeme, víc, že se o tom bavíme. Vždycky, a pak tam nic nebylo v té polívce. Ale tam to bylo perfektní, akorát, že ta liga byla těžká a my jsme takový tým dobrý neměli, takže oni ke konci asi 5 kol vystřídali nebo vyměnili trenéra Caplára. Myslím, že to byla veliká chyba, protože my jsme hráli důležitý zápas doma a ten trenér to nezvládl, ten polský, který tam byl jakoby daný. Hráli jsme systémem, který prostě vyhovoval tomu soupeři a tím zápasem jsme spadli. Jako no. I když potom se hrály ještě 3 kola, pak to bylo těžké, tam byla Poznaň, já nevím, v té době ještě jako Krakov, který byl výborný, takže to bylo těžké. Vlastně asi to tak mělo být, protože všechno vlastně tě nasměrovalo do té Dukly, kde se asi cítil fotbalově nejlíp, že jo?
zase to byly kroky úplně jako nevinný, jo, protože já jsem začínal přípravu, v Mostě, tam mi řekli, že mě nechtějí, tak mi volal Pavel Kuka, byl v té době sportovním ředitelem na Žižkově, jestli bych nešel na Žižkov. Takže já jsem v létě s nima trénoval. A já jsem z toho neměl takový nějaký dobrý pocit. Pavel pak odjel na dovolenou asi na 14 dní a já využil toho, že jsem zase prchnul a šel jsem prostě na tu Duklu. No. Šel jsi za tím pocitem, kde jsi měl jsem, ten pocit jako lepší. Šel jsem za srdíčkem a cítil jsem si, že tady to může být dobrý. Ale zase říkal jsem si, ty, to je další chyba. Žádní diváci. Kabina taková, jaká byla. Jo, teď jsem si říkal, nebude to chyba. No a vidíte, já jsem tam byl 7 let, jsem strávil a jako nádherných. Jako. Mm-hmm. Teď ses na stará fotbalová kolena vrátil do Chomutova. Chomutov, ty jsi tady začínal, v té době třetí liga, profesionální smlouvy, že jo? Teď jsi přišel do naprosto amatérského klubu, který hraje divizi. Mm. Dokonce před 2 lety bylo co dělat, abyste tu divizi zachránili. To tě musí mrzet, ne? Je mi z toho smutno. Jo? Já vidím i dole ten stadion, ten letní stadion, který je dole, který chátrá, je mi z toho smutno. Jo? Jestli není nějaká možnost toho udělat nějaký tréninkový hřiště pro žáky, pro někoho. Když vidím nahoře ty podmínky, co jsou teď na stadionu, tak to je prostě ligový jako zázemí. Jo? A tady to mi mrzí, že ale nebudeme chodit daleko, protože když nejsou peníze, tak budeme hrát prostě tu divizi, no, na kterou jasně, máme. Ale jsou opravdu jenom peníze ten problém, co Chomutovu chybí? V tom fotbale chomutovským? Já si myslím, že stoprocentně, jo, protože já pořád tomu říkám, že my jsme jako zájmový kroužek. Jo, protože opravdu kluci chodí do práce, shodou náhodou jsme včera měli trénink a přišlo mi 8 hráčů. No, takže nějak ale jako do budoucna nějak něco budovat a ptát se a říkat. Takhle, tohle je Ačko, jo, ale samozřejmě ten klub má nějakou strukturu, má nějakou historii, dokázal vychovat docela dost velmi zajímavých fotbalistů. A já jsem mimo jiné taky v Chomutově několikrát zaslech, že dobře v chomutovském fotbale bude, až ho bude řídit Gideon. Už to taky zaslech. Ježíši Maria, tak to je poprvé, to děkuju teda. No ne, protože jako lidi, já si myslím, že lidi vůbec obecně v Chomutově a v okolí volají potom, aby chomutovský fotbal řídil jako někdo, kdo má jakoby jméno. Jo. A opravdu se mluví o tvým jméně. A že třeba ty, dejme tomu z pozice člověka, který se tady o to bude starat, takže by se to možná dokázalo jako zlomit, přetransformovat z úplně amatérského klubu do klubu, který si bude budovat svoji strukturu, natáhne tam nějaký zajímavý trenéry do mládeže, nechci se dotknout současných trenérů v Chomutově, jo, ale postupně třeba přes tu ČFL se dostaneš až do druhé ligy. Gedeon by mohl být ředitelem fotbalu v Chomutově? Mně se to hezky poslouchá, nemáš tam ještě něco nějaký, ne, by si ještě mohl něco říkat. Mně to tak říkat. Jako napadlo, já jsem si fakt jako říkal vždycky, že ty peníze neodešly samo sebou. Šili, já jako strašně rád bych tomu Chomutovu pomohl. Vidím už na sobě, že už to nebude asi jako v pozici hráče, jo? Že už kolikrát asi hrát nebudu. Je to možný, ale vůbec jsem nad tímhle nepřemýšlel. Jo? Já jako ani tomu nerozumím. Víš, že potřebuješ mít člověka, který tomu bude rozumět, ale ta myšlenka není špatná jako, a hezky se to poslouchá. Jako. A kdyby jsem tím mohl nějak pomoct třeba, nebo něco, aby ty lidi třeba tomu začali věřit nebo něco, tak by to nebylo vůbec špatný. Jo? A musím teď říct, že třeba musíme počkat na mládež, jo? Protože opravdu teď to tam začali dělat celkem slušně. Nahoře na poliklinice opravujou tam kabiny, které tam byly 30 let. A věřím, že z toho ty fotbalisti teď už vyjdou. Já si totiž myslím, že Chomutov by mohl využít toho, oni tady Teplice jsou pořád, jo, to je jasný, ale vlastně utíká Most, že jo, jo, a Chomutov by mohl využít toho, že ubil Most, ten velký soupeř, jasný. Na úrovni těch mládežníků, že jo, no, jo? No. Takže by se to mohlo koncentrovat tady. Já takovouhle myšlenku, že víš, jako kdyby někdo v Chomutově a ty, máš tady jméno, máš tady renome, fotbalový prostředí tě bere. Šili, skvělý, zase ti říkám, že se to poslouchá velmi pěkně, ale musíš koukat i za to, protože když si všimneš, tak nahoře je jedno hřiště a pak vlastně se střídáš o Umělku a na poliklinice jedno, máme 3 hřiště tady v Chomutově, na celém, já nevím, tady okrese, že jo, pro Chomutov, takže je to složitý. A kde tady postavit nějaký hřiště?
No nevím, v Drouškovicích. Tak to je na tom letišti, jo, tam, tak no, tam se vyjdou možná, že... My jsme to zmenšili. No, no. Hodně pijete, jo? No, aby co? To kluci přeběhli. To je jasný, já si pamatuju, když jsme tam hráli, tak to bylo hrozný, to je strašně veliký. To je na poločas tam a druhý poločas zpátky. To je hrozný, fakt veliký. Hele. Tak možná tam, no. Páťo, díky moc za tvoji návštěvu. Já taky děkuju, bylo to skvělý. To pivo si můžeš dopít, ať se ti daří, přeju ti hezký zbytek léta a ve fotbalové kariéře všechno nejlepší. Šili, děkuju za pozvání, skvělý. Loučím se, přátelé, i s vámi a za týden zase. Pojďte na pivo. Na shledanou.